Dobrý deň, dámy a páni. Ja vás vítam na diskusii Inštitútu pre politiku a spoločnosť k dneska mimoriadne aktuálnej problematike, a to je vládna rozpočtová politika. My po chvíli, keď sme sa dohadovali s Inštitútom pre politiku a spoločnosti o dátume dnešnej diskusie, tak nás ani nenapadlo, že vlastne ešte neustále bude aktuálna téma rozpočtu 2022. Práve v tejto chvíli, ak sa nemýlim, naši zákonodarci prerokúvajú novelu štátneho rozpočtu pre rok 2022 a veto prezidenta republiky. My sa však v tej našej dnešnej diskusie tuto na inštitúte posuneme o trošku ďalej. Budeme diskutovať primárne rozpočet pre rok 2023, aj keď určite v rámci nejakých pripomienok sa dostaneme aj k rozpočtu pre rok 2022. Rozpočet pre rok 2023 bol predložený s deficitom 295 miliard korún. Príjmy štátneho rozpočtu sú vo výške 1928 miliard korún a výdaje štátneho rozpočtu v neskutočnej výške 2223 miliard korún. Pričom len pre komparáciu, ešte pôvodný návrh rozpočtu pre rok 2022 od Zbyňka Stanjury bol o 330 miliard korún na výdavej stránke nižší. Je tu dneska veľa otázok. Budeme sa pýtať, či poznamená zvýšenie deficitu životy českých domácností, či využíva štáte inflačné príjmy dostatočne efektívne, kde je tá slúbená konsolidácia, medziročne dochádza k zvýšeniu štrukturálneho salda. A samozrejme rozoberieme i daň z mimoriadnych ziskov. Tých tém je dneska pomerne hodne a preto nebudem strácať zbytočne čas a dovolím si privítať našich rečníkov. A nimi sú pán Pavel Řežábek, ekonom z Národohospodárskej fakulty Vysokej školy ekonomickej v Prahe. Pekný večer. Večer. Vítam taktiež Michala Skořepu, makroekonomického analytika Českej sporiteľne. Taktiež zdravím. Hezký podvečer. A rovnako vítam Lukáša Kovandu, hlavného ekonóma Trinity Bank. Zdravím. Dobrý den. Keď sa pozrieme na základné črevá toho rozpočtu, na základe medziročnej inflácie, ktorá je podľa ministerstva financí Českej republiky pre rok 2022 vo výške 15% len za prvý až 10. mesiac tohto roku sa medziročné príjmy z daní a poistného zvýšili o 111 miliard korún. Budúci rok k tomu máme ďalších 250 miliard. Tie sú v dôsledku ďalej, taktiež tej inflácie, budúci rok má byť 9,5%, ale taktiež aj navyšovania daní, vzniká daň z mimoriadneho zisku. Výdaje štátneho rozpočtu však rastú rovnako dynamicky. Ja som už hovoril tých 2223 miliard korún, pričom štrukturálne saldo sa v dôsledku rôznych zákonov, ktoré tento rok boli prijatí, zvyšuje z 3,1% na 3,3%. Celkový schodok štátneho rozpočtu tých 295 miliard korún úplne taktiež nezobrazuje plný rozdiel medzi príjmami a výdajmi, pretože istá časť tej negatívnej bilancie bola presunutá do štátnych fondov. Páni, akým spôsobom hodnotíte tento predložený rozpočet? Čo je jeho najväčším problémom? Pán Řežábek, môžete začať? Tak asi najväčším problémem rozpočtu je, že ho vytváří politici, protože oni si potřebují koupit voliče a z toho vychází rozpočet a jedno, která politická strana, jestli nalevo nebo napravo, bude vytvářet. A každá má své zájmy, každá si tam prosazuje to své. To, co považuji za největší problém, tak je asi to, že se nedržíme ekonomiky. Jestliže příjmy a výdaje se nám vzdalují od dlouhodobého trendu naší ekonomiky, tak to já osobně považuji za největší problém. Já se snažím studentům vysvětlit, že to je neskonalý problém, protože mandatorní a kvazimandatorní, což je ta křivka úplně nahoře, tak ty se úplně odtrhly od nějakého dlouhodobého trendu ekonomiky. A jestliže se dostaneme do těchto pozic, no tak pak nezbyde, než to řešit. A já nechci hodnotit jenom jednotlivě tento rozpočet, protože pak se dostaneme do řešení detailů, ale my potřebujeme řešit, co dál, jak do budoucna, jakým způsobem se chovat k tomu rozpočtu, nikoli pouze k tomuto jednomu, ale obecně ke všem. Já bych chtěl jenom připomenout, že Litva kdysi chtěla vstoupit do eurozóny výrazně dříve a nepodařilo se jí to, protože tam měli také ekonomické problémy. A následně se stalo, že v tom pobaltském státě bylo potřeba získat půjčku od měnového fondu. A tak, jak my nyní diskutujeme,
že vlastně toto nejde škrtnout, toto nejde škrtnout, toto nejde, tyto výdaje nejdou, tyto příjmy rozpočtu nejdou zvýšit, tak oni se dostali do podobného principu. A na konci to skončilo asi tak, že přijde ten, který je ten poslední vypůjčovatel, třeba měnový fond, a řekne, výborně, takže vy potřebujete od nás půjčit, protože vám na trhu již nikdo nepůjčí. Takže tady jsou podmínky. Toto zvýšíte na daních, toto zvýšíte na daních, toto se škrtáte ve výdajích, no a pak ten rozpočet najednou strašně rychle vznikne. A když se podíváme, tak momentálně ten stát, který kdysi měl takovéto ekonomické problémy, tak funguje. A také to bylo politicky neudržitelné, politicky neprůchozí ten rozpočet nějakým způsobem překopat, předělat a postavit ho na nějaký reálnější princip. A to si myslím, že je ten největší problém, že u nás obdobně jedno, kdo je v politice, ten vůčím a kdo je v opozici, protože navzájem se v parlamentu předhánějí, co všechno nejde udělat a málo se snaží o to, co bychom udělat měli, abychom se pohnuli. A já jenom připomenu, že třeba i z toho, co NERV nabízí, tak když jsem byl v centrální bance, tak já si to přesně nepamatuju, který to byl rok, jestli 2012 nebo 2013, tak již v té době jsme říkali, že stavební spoření je obrovská distorze na trhu. Je to nesystémové, dává to výhodu určité skupině finančních institucí vůči druhým. Tenkrát jsme přesvědčovali parlament, aby se to zrušilo, ministerstvo financí, a nestalo se to. Kdyby se to stalo, již nyní měla i tato vláda část odpracováno. Ale to už jsou detaily, které bych nechal si na pozdější diskuzi. Takže já osobně považuji za největší problém, že jdeme od trendu ekonomiky a není možné tu ekonomiku znásilňovat dlouhodobě. Ta ekonomika prostě se projeví a ty příjmy větší z té ekonomiky moc velké nebudou. Lafferovu křivku většina asi posluchačů zná. A výdaje se nakonec budou muset skrotit za velice, velice nepříjemných třeba podmínek. Ďakujem pekne. Pán Žežabek sa už dostal vlastne jemne aj k nejakému konsolidácii, k tomu určite prídeme v druhej časti tej diskusie, ale pán Skožepa predsa predala vás len znovu tá istá otázka. Ako hodnotíte tento rozpočet a v čom vy vidíte v jeho najväčší problém? Tak úplne na obecné rovine bych řekl, že vzhľadom k tomu, v jaké situácii je česká ekonomika, ten rozpočet sám o sobě na ten příští rok není ničím nějak zásadně fatálně výjimečný, nebo nevybočuje, řekl bych, bohužel svým způsobem nevybočuje z trendu, které vidíme v posledních letech. Já jsem si dal tu práci a docela jsem prolistoval tu dokumentaci podrobně, takže možná ještě zkusím připojit k těm číslům, co pan moderátor na začátku citoval, ještě pár dalších údajů, které mi přijdou zajímavé, důležité, často se propírají potom v médiích. Takže třeba co se týče růstu průměrného platu u zaměstnanců ve státní sféře, tak v téhle té poslední verzi toho rozpočtu je to skoro 6%. Což je asi lehce pod tím, co většina z nás čeká pro příští rok v ekonomice jako celku, čili ten stát tam chce fungovat i nadále trochu jako brzda, ale jenom teda velmi jemná brzda, letos brzdí mnohem výrazněji. To je možno ještě takový... doplním, že vlastně štát zvyšuje počet zaměstnanců svých o 8 tisíc meziročně. Tak, přesně tak. To je další věc, která se hodně diskutuje a myslím si, že je dobře vždycky trošku se víc dívat zblízka na tyhle ty čísla, protože těch 8 tisíc, z toho nějakých 80% se týká škol. Jsou to učitelé a nepedagogové v regionálním školství. Potom jsou tam policisté a vojáci a co se týče toho, já už dneska říkám z legrace z prostého slova, to znamená úředníků, tak jejich počet tam zůstává zhruba nezměněný, takže možná bychom si přáli, aby jejich počet klesnul, tomu se taky můžeme dostat, že to není úplně vždycky rozumný požadavek, ale prostě v tomhletom konkrétním případě teda tam žádná změna není a možná ještě poslední čísílko, podíl kapitálových výdajů je tam zhruba kolem 9%, což zase je, řekl bych, zhruba na průměru posledních mnoha let, rozhodně to není nic, co by nějak překonávalo tu dosavadní minulost nějakým zásadním způsobem.
No a jinak, teda bych na začátek utrousil pár kritických slov, tak jak už jsem říkal, myslím si, že ten rozpočet sám o sobě vzhledem k okolnostem není nijak zvlášť ničím zajímavý, ale spíš, co já vidím jako problém, je ta komunikace, která ho doprovází, respektive vůbec počínání téhleté vlády, která vlastně před rokem začala, když nastupovala do těch funkcí, když nastupovali ministři, tak se zaklínali tím, jak bude stát štíhlý, jak budou zodpovědně hospodařit. A můj pocit je takový, že se to prostě nedaří, že v posledních měsících zejména klouže ta vláda do pozice úplně jiné, kdy se rozdává spousta peněz na všechny strany. Je tam nulová snaha o nějakou selektivnost, nebo téměř nulová snaha o nějakou selektivnost. Takže to si myslím, že je špatně, že vlastně tahle ta vláda nakonec potvrzuje ten trend, který jsme viděli předtím, to znamená, že prostě desítky miliard se rozdávají bez uzardění. A naopak mě úplně chybí to, co bych čekal u takovéhle vlády právě hned na tom začátku, a to sice dobře, tak samozřejmě sotva nastoupili, tak hned v únoru přišla invaze a příliv Ukrajinců a tak dále, všechno zdražuje. Ale i v téhle té situaci já si myslím, že by ta vláda měla udělat to, že by měla říci, my si do budoucna představujeme ty klíčové úspory v těchto těch oblastech. Jistě to měli připraveno, protože čekali, že se dostanou k moci. Jinak by možná nepodpořili snížení té zdanění příjmů před 2 lety, kdyby nečekali, že budou moci to doprovodit teďka nějakými úsporami. Ale oni prostě s žádnými skutečně úsporami v objemu vysokých desítek miliard nepřišli. Teprve teď se vlastně rozvíjí teprve ta diskuze, teprve NERV přichází s nějakými prvními návrhy a to je podle mě zoufale pozdě v tomhletom volebním období, v podstatě už je prostě příliš pozdě a je otázka, jestli tahle vláda se teda udrží u moci i pro další období, aby skutečně mohla s něčím začít, ale já bych si představoval, že jedna z prvních věcí, které řeknou, my máme připraveny tyto projekty, jak začít spořit, jak ten stát, jak si vzít mu něco z toho sádla. Teď to řekněme, odkládáme, protože prostě situace je zase už nestandardní, dobře, budíš, ale máme to tady připraveno, buďte na to všichni připraveni, že máme tu odvahu politickou prostě přijít, já nevím, s omezováním růstu důchodů, se snižováním dotací do školství, s tím, že prostě lidé si mají platit víc z vlastních příjmů a tak dále, tak dále. Těch možností je samozřejmě spousta a to se prostě neděje. Děkujeme pěkně. Pán Skořepa, Lukáš Kolandov, pán Skořepa hovoril o tom, že ten rozpočet nevybočuje, ale je relativně štandardný. Na druhou stranu my tu máme skoro 100 miliard príjmov, které vlastně neboli legislativně podložené, čo tiež nebývalo úplně jakoby štandardnou situáciou. Vy patríte mezi poměrně kritikou tohto rozpočtu, aspoň já to tak vnímám v rámci mediálního prostředí. Jako vy vnímáte teda ten největší problém toho rozpočtu? Dobrý den ještě jednou. Problém toho rozpočtu tkví v tom, že nenaplňuje ta očekávání a ty sliby, které vládní strany dávaly ještě před volbami a ty právě spočívaly v tom, že budou razantně redukovat ten schodek, že schodek bude nižší a strašili tím, že české veřejné finance jsou v rozvratu, což jsem vždy kritizoval jsem to za Babišovy vlády, nemyslím si to ani nyní a vláda svým nynějším jednáním vlastně potvrzuje, že v žádném rozvratu nejsou, ani do něj nemíří, kdyby se tak dělo, no tak vláda přece bude činit kroky, aby tomu zabránila, ale když se podíváme na minulý týden zveřejněný fiskální výhled vlády, tak ty vlastně do těch dalších let plánuje, že se strukturálním schodkem, což je ten hlavní kámen úrazu veřejných financí, vlastně nebude nic dělat. Když se podíváme, co vyplývá z čísel pro rok 2025, no tak tam sama vláda, když tedy se podíváme na velikost strukturálního salda a na velikost nominálního hrubého domácího produktu, jaký očekává pro rok 2025, tak prostě předpokládá strukturální schodek ve výši 230 miliard korun. To znamená, bude zhruba na úrovni letošního roku strukturální schodek, tudíž se vlastně nedočkáme žádného zásadního ozdravení
veřejných financí ve smyslu toho, že by se redukovala tato nominální výše toho schodku nebo je to absolutní výše schodku. Co těm veřejným financím ovšem pomůže, bude to, že se zejména ale z důvodu inflace bude nafukovat nominální hrubý domácí produkt a jestliže tedy ten klíčový ukazatel zadlužení nebo schodek v poměru k HDP, což jsou dvě klíčová maastrichtská kritéria, mimochodem, jestliže tedy se stává čitatele a jmenovatele, čitatel zůstane plus minus v tom absolutním vyjádření stejný, jmenovatel naroste, zejména ovšem z důvodu inflace, no tak pak samozřejmě ten poměrový ukazatel bude příznivější a proto i podle Mezinárodního měnového fondu i tato vláda by měla už v roce 2024 vlastně docílit toho, že svůj schodek veřejných financí nebo schodek veřejných financí se sníží pod úroveň 3% hrubého domácího produktu. Takže myslím si, že v žádném rozvratu veřejné finance nebudou za této vlády, pokud se nestane něco nyní nepředpokládaného, že lze dokonce hovořit s přimhouřením očí o jakési střednědobé stabilizaci veřejných financí, ale prostě tato vláda svojí kritikou vlády předchozí nastavila laťku očekávání výš a to je ta má kritika. Prostě ona zajela do značné míry do stejných kolejí, spolehla se na inflační daň, která jí umožní právě zlepšit ten poměrový ukazatel, o něm jsem hovořil, ale přeci jenom čekal bych více. Čekal bych, že tam budou aktivnější kroky na straně zefektivňování státní správy. Měla plnou tašku slibů před volbami. Nakonec se ukázalo, že vlastně to až tak připravené neměla, když nyní musí zadávat nervu, co vlastně má dělat. Tím vlastně přiznává, že sama ty plány moc rozpracované neměla. Takže to je další kritika. Kritika teda moje míří zejména k tomu, že zůstaly nenaplněny ty sliby a zůstalo nenaplněno to, že by vláda měla připraveno to, jak bude veřejné finance ozdravovat. Nelze se, to je poslední bod, prostě jenom odvolávat na válku, byť chápu, že to tu situaci zkomplikovala, ale když se podíváme na tu strukturu toho schodku, ten strukturální schodek, nesouvisí s válkou, to by prostě pro rok 2025 ho musela sama vláda plánovat nižší a jak víme, jak jsem říkal, tak zatím tedy neplánuje, takže to rozhodně není válka a to je ten klíčový problém, ten strukturální schodek. Ďakujem pekne. My tu hovoríme o rozvratu verejných financií, možno iba pre divákov. Verejné financie sa neskladajú len zo štátneho rozpočtu, ktorý je teda relatívne dlhodobo schodkový, až na pár historických výnimiek, ale skladajú sa aj z rozpočtov obcí a krajov a tie obce a kraje sú, majú prebytkové rozpočty. Informácie od ledna do října roku 2022, tu mám vypísané 40 miliard korún sú obce a kraje celkovo v prebytku. Tak to len možno nejaká doplňujúca informácia. Všetci vlastne traja rečníci ste hovorili o konsolidácii verejných financií. Asi všetci sme minulý týždeň, alebo predminulý už možno, zaznamenali návrhy NERVu, v rámci, ku ktorým sa súčasná vládna koalícia taktiež vyjadrovala. Moja téma teda ďalšia smeruje práve k tej konsolidácii. Samozrejme, je dnes pravdou, že tie spotrebiteľské nálady sú na najnižšej úrovni, historickej, úplne najnižšej. Dochádza k dynamickému poklesu reálnych miest. Tú vysokú infláciu najviac cíti tá chudobná časť populácie. Napriek tomu sa pýtam, bol niekde pre rok 2023 priestor na úspory, na rozumné úspory? A skúsme byť páni konkrétni. Kde by to mali byť? Pán Žežábek. Tak ja znovu spomenu. Pro mne je nejdrastičtější to stavební spoření, protože to jsme kdysi analyzovali a doložili jsme takové podklady, že je nepředstavitelné, že to prostě politika odmítla udělat, protože to bylo pouze přání některých. Já osobně považuji za největší problém asi ten, že já nevidím, že by se dělala inventura výdajů, že by se udělal audit veškerých výdajových položek, a to zejména dotačních. Jestliže tady jsou diskuze o tom, že v rámci dotací dochází až ke kriminální činnosti a podobně, tak já si vždycky pokládám otázku, ne
jako kdo a proč to ukradl. To samozřejmě víme, protože chtěl mít zisk a chtěl mít nějaký profit. A já si vždycky kladu otázku, k čemu je vlastně takovýto dotační program užitečný. A ve spoustě případů těžko hledám odpověď. Takže jestliže já bych konzolidoval, tak v prvé řadě bych udělal ten audit a všechny zbytečné dotační programy bych vyškrtal. Ono už jenom, když se podíváme na ten seznam těch dotačních programů, tak to je něco nepředstavitelně širokého. Porovnám-li Českou republiku se zahraničím, tak my jsme, by to bylo komentováno, postavili kvanta bazénu, pak se samozřejmě ani nemohli otevírat, protože nebyl na provoz, na elektřinu, nebylo na vodu. My jsme udělali a jsou jedinci si postavili obrovské množství nemovitostí, které zpočátku byly deklarovány jako hostely a penziony. No a když se podíváme, co se stalo, tak ve Španělsku mají postavenou dálniční síť. V Polsku staví dálniční síť tempem a způsobem, jaký je pro nás nevídaný. A my jsme ty prostředky na to, co opravdu ta ekonomika potřebuje, podle mého názoru nealokovali. A jestliže nedojdeme k zásadní změně přístupu k dotačním penězům, tak nedojdeme podle mě ani ke změně nějakého strukturálního salda státního rozpočtu, protože to prostě není možné. My dotujeme soukromé subjekty a to, co by ten stát a priori měl zajišťovat, tak to vlastně postupuje strašně pomalu, nebo je to dokonce někde bržděno a nejsme schopni s tím nic udělat. Tady padla taková věc, že stát začne šetřit a že zvažuje valorizace důchodců a poddůchodů a podobně. Strašně zajímavé by bylo, kdyby zároveň stát přiznal, jaké tempo růstu je u politických činitelů, jaké tempo růstu je u státních zaměstnanců a jaké u důchodců. A bylo by dobré tam zohlednit, robit i ten spotřebitelský koš. A jestliže se bavíme o důchodcích, tak pro mne asi kruciálním tématem není to, jestli se důchodcům přidá o 1 nebo 2% víc nebo míň, nebo o 1 nebo 2% body. Záleží, jestli to máme samostatně nebo v celku, ale pro mě tam kruciální to, že máme více jak 28% z počtu důchodců takzvané předčasné důchody. To je přeci číslo, které musí alarmovat každého. A místo toho, aby se rychle přejímala legislativa a nějakou formou se to začalo průběrněji řešit, protože to je jedna de facto největší položka státního rozpočtu, tak místo toho se vymýšlí jako plošně, a co s tím uděláme, jestli 3% nebo podobně, a jestli to budeme počítat takovému základu nebo takovému. Ale jestliže se nepodíváme do té struktury, tak v životě to nemůžeme vyřešit. To, že máme v současné době jenom prostě ocituji více jak 670 tisíc předčasných důchodů, to je prostě alarmující 2 milionů, řádu jen 400. Takže jestli něco řešit, pak řešme strukturální systémové chyby a nehledejme úspory jenom pro úspory. Takže můj osobní názor je, že to zatížení těmi předčasnými důchody celého systému je takové, že vlastně se celý systém tváří, že se tam dává výrazně více peněz, ale ono je to z velké části spotřebováno na něco, co by správně vůbec nemělo být. Kdybychom tam neměli tak velké množství takzvaných předčasných důchodů, tak ten důchodový účet by vypadal úplně jinak, to saldo důchodového účtu by vypadalo také úplně jinak a vůbec bychom nepotřebovali řešit nějaký důchodový systém. A druhé téma, které já osobně mám u těch důchodů, jestliže jsou neustále diskuze, že takovéto pracovní profese nejsou schopni pracovat do 60 nebo 65, musí zde být předčasné odchody, tak já osobně si myslím, že ti lidé vykonali svoji práci pro někoho, kdo z toho měl tedy prospěch. Čili bavíme se pro konkrétní společnost. A já osobně čekám, že dojdeme jednou k tomu systému, že ve jménu někoho, jedno jestli to firma nebo osoba, si někdo zkrátil svůj život, tak ta firma by mu to měla doplatit. Nejenom to, že si tam možná vydělal trochu více, ale mělo by být myšleno i na to, že toho člověka je třeba podporovat v tom, že třeba v 50 nebo 55 opravdu již není schopen pracovat, ale není důvod
prostě na to mají skládat všichni, i kteří do toho důchodového systému platili třeba do těch 65. A takovýchto systémových věcí bych osobně nalezl velké množství a bylo by to asi pomalu do rána. Mm-hmm. Tak já osobně považuji za velké téma důchody, ale nikoli z pohledu, jak na nich začít šetřit, ale jak se podívat do jejich struktury. A zrovna tak, jestliže stát platí za nějaké své skupiny a chce posílat dříve do důchodu, no tak pak samozřejmě něco to stojí, ale to přeci není možné, aby se to přenášelo, tato externalita, na všechny ostatní. Děkuji. Ďakujem pekne. Lukáši Kvando, pán Žena by hovoril o stavebnom spolení, o dotačných programoch, o predčasných dôchodkoch, ale nie úplne vlastne o parametrických zmenách dôchodkov. Vy tam vidíte akoby niekde inde ten priestor na tie rozumné úspory aj v prípade tejto akoby vysokej inflácie, ktorým by vláda mohla pristúpiť? Pokiaľ by bola odvážna, ešte dodám. Pokud se zaměříme na důchody, tak já souhlasím s tím, že opravdu je třeba se podívat na to, proč a zda je to kýžené, tak narůstá podíl těch předčasných důchodů. Tam je dramatický nárůst za posledních 20 let toho podílu, tuším z nějakých 10% na to číslo, které uváděl pan Řežábek. Já osobně nemám nic proti tomu, aby se dále prodlužovala hranice odchodu do důchodu toho věku. Když se podíváme na to, jak většina států Evropské unie zamýšlí tuto hranici navyšovat, tak vlastně bude celkem běžné, řekněme, kolem roku 2032, že ta hranice bude 67 let, někde dokonce i 68 let v Evropské unii, takže nevím, proč by Česká republika nemohla tuto hranici takto prodlužovat, což by samozřejmě znamenalo úlevu celému důchodovému systému. No ale já pořád jsem nevzdal to, že si myslím, že bychom měli provést důchodovou reformu, a to velkou důchodovou reformu, nejen parametrickou, spočívající právě třeba v posunování věku odchodu do důchodu. A ta reforma by měla spočívat v tom, že budou lidé motivováni více vlastně si už od toho věku poměrně raného, kdy tedy začínají teprve vlastně vydělávat, spořit na stáří, že si budou odkládat na stáří, protože stále mezi podstatnou částí populace panuje představa, že přece ten stát se ve stáří nějak postará. To je, myslím, představa, která samozřejmě není úplně lichá, protože tady nebude nikdy nikdo umírat na stáří pod mostem nebo něco podobného, ale můžeme samozřejmě, pokud budeme si více přispívat a pokud bude celková reforma provedena, prostě se více spolu podílet a přenášet se, tak bude odpovědnost více ze státu na toho jednotlivce, což si myslím, že je žádoucí a že by to také ulevilo i nakonec veřejným financím. Ono to je ještě spjato s otázkou financování veřejné zdravotní péče, kde také je třeba reformy. Takže v těchto dvou oblastech ta reforma měla být provedena už před 10-15 lety. Všichni známe důvody, proč tomu tak nebylo, ale tím, jak se budou blížit ty kritické roky, odchod těch takzvaných husákových dětí do penze, a ta kritická léta, řekněme 2035 až 2060, tak bude narůstat tlak i z tohoto, z této strany na veřejné finance, a proto stále bychom neměli vzdávat ten boj za reformu, jak tedy financování veřejné zdravotní péče, tak samotných penzí. Myslím si, že to je i věc, kterou doporučují mezinárodní organizace typu OECD, Mezinárodního měnového fondu. Takže tady určitě je prostor pro to, aby se uvolnil určitým způsobem tlak na veřejné finance, ale samo o sobě samozřejmě toto nebude stačit, aby se jaksi snížil ten strukturální schodek ideálně na nulu, takže bude třeba dalších kroků. Ďakujem pekne. Ja ešte predstavám doplňujúcu otázku, pretože vlastne nám tu idú dve tendencie proti sebe. Na jednej strane my hovoríme o predlžovaní
veku do dôchodku. A na druhou stranu ste vy, pán Kvanda a pán Ržabík, obdobne vlastne spomínali problém predčasných odchodov. Čiže má logiku predlžovať vek odchodu do dôchodku, keď my máme veľkú časť populácie, ktorá odchádza do predčasného dôchodku? Děkuji za tu otázku. Já si myslím, že to stojí za analýzu, proč ti lidé takto do toho předčasného důchodu odcházejí. Já jsem neřekl, že nutně je třeba s tím něco dělat, ve smyslu to nějak potlačovat. Spíše jsem to myslel tak, že tady nevzniká nějaká roztodivná situace. Nemyslím si, že naše ekonomika je průmyslovější než v roce 2000, kdy se do předčasného důchodu odcházelo daleko méně. Myslím si naopak, že ten trend, byť stále jsme nejprůmyslovější v Evropské unii, tak přeci jenom je trochu více k těm službám než před těmi 20-25 lety, což by mohlo nahrávat spíše nějakému snižování nebo alespoň stagnaci těch předčasných důchodů. Takže to je věc, která podle mého soudu stojí za analýzu a samozřejmě to prodlužování hranice věku odchodu do důchodu je citlivá věc. Je mi jasné, že ve všech povoláních asi aplikováno být nemůže. Také vnímám to, že to, že narůstá naděje dožití při narození, neznamená, že také narůstá zcela proporcionálně vlastně ta zdravá část života nebo ta část, kterou většina z nás prožije ve zdraví. Takže toto jsou jistě problematické body, ale přesto mi z toho vyplývá to, že toto je jedno z řešení, které já si osobně umím představit, alespoň u většiny profesí, jakožto kýžené i z hlediska právě snížení tlaku na veřejné finance. Ďakujem pekne. Pán Skořepa, ja by som vás predsa len stiahol trochu ďalej o tej veľkej dôchodkovej reforme a o tých penzijných systémov. Jednak je to téma sama o seba pomerne veľká na celú jednu reláciu. Na druhú stranu, aj keby a úprimne povedané, vládna pätikoalícia našla tú politickú odvahu v roku 2022 spraviť tú veľkú penzijnú reformu a vznikol by tu za ideálnej situácie nejaký politický konsenzus, nám by sa to na rozpočtu 2023 neprejavilo alebo prejavilo sa v podstate úplne minimálne. Poďme skúsať naozaj do toho akoby rozpočtu 2023, ktoré výdaje by tam mohli byť orezané. Vidíte nejaké, ktoré si minister financí Zbyněk Stanjura mohol odpustiť a vďaka tomu akoby znížiť ten schodok? No, já bych možná úplně na začátku před závorku vytknul takový jako disclaimer trošičku, jo? Protože samozřejmě struktura veřejných financí je v dobrém nebo řekněme neutrálním slova smyslu politická záležitost. To znamená, je to odraz preferencí populace v dané zemi, teda pokud se bavíme o demokratických zemích. A tím pádem si myslím, že nikdo z nás, takzvaných ekonomických analytiků, jaksi nemá vůbec ten základní glejt na to, aby mohl mluvit vlastně za tu populaci jako celek. To znamená, je na vládě, na tom, kdo byl zvolen, kdo má ten demokratický mandát, aby prostě posoudil situaci, aby se podíval v úzovkách po té krajině preferenční, kolik je tady důchodců a jak hodně trvají na tom, aby se měli velmi dobře, kolik je tady lidí s dětmi a jak hodně trvají na tom, aby zrovna oni se měli dobře a dostávali hodně peněz a tak dál a tak dál. Koho máme zdanit, jestli spíš daňovat práci, kapitál, nemovitosti a podobně. Tohle všechno jsou otázky, které prostě od toho máme vládu, od toho máme poslance, vybrané demokratickým způsobem, aby prostě ta politická reprezentace reprezentovala celou tu populaci. Takže tím chci jenom říct, že takhle jako úplně jaksi bez nějakého odrazového můstku si myslím, že nikdo vlastně by neměl vynášet žádné soudy, protože prostě od toho máme zvolenou reprezentaci, ale samozřejmě můžeme se si zvolit nějaký můstek a pak už ta situace je daleko jednodušší. Takže třeba když bychom se odrazili od toho, jaká je situace někde jinde, nějaký takzvaný benchmarking, tak podle toho už potom můžeme se začít posouvat určitým způsobem. Například je řada zemí, kde ten důchodový systém, já s dovolením ještě u něj zůstanu, protože to je zdaleka největší část
toho rozpočtu, tak je řada zemí, kde prostě je nastaven nějaký jakýs automat, který prostě reaguje na změny v těch základních okolnostech, parametrech, takže prostě rovnou posouvá ty parametry toho systému, tak aby celá věc prostě i nadále vycházela v rovnováze. Takže to je věc, to je nějaký ideál podle mého soudu, kam bychom se měli dostat. Tam byl určitý pokus před pár lety, že jednou za 5 let bude vláda posuzovat ten věk odchodu do důchodu, ale evidentně to nefunguje, rozhodně to nefunguje jako automat, protože jedna šance už byla a nebyla vůbec využitá. To rozhodnutí prostě bylo odloženo, přestože je zjevné léta, to není věc jenom covidová nebo spjatá teď s invazí na Ukrajinu, to se ví řádově, řekněme, 10 let, ne-li více, že prostě české veřejné finance minimálně v té oblasti péče o staré lidi jsou prostě nastaveny špatně, takže tady určitě je prostě prostor pro nějaké zlepšení. Co se týče toho příštího roku, ono tam je určité šetření. Zase bychom byli jako spravedliví. Není to určitě tak, že ten stát nabral například, když se budeme bavit o úřednících, že nabral lidi a už je nepustí. Čili my tam vidíme například, že se škrtají místa v důsledku toho, že už nebude předsednictví Evropské unie, že už nebude sčítání lidu, že hygienické stanice přestávají mít tolik práce, což je mimochodem s otazníkem tahle ta změna samozřejmě, protože až přijde příště nějaký problém, tak se zase budeme ptát, jak to, že těch lidí je tam tak málo a mají tak málo peněz a tak, malé, a tak špatné vybavení a podobně. Čili jsou tam určité úspory, tam jsou, další jsou spjaté třeba s koncem daně z převodu nemovitosti a podobně, ale žádné větší samozřejmě úspory, o tom jsme mluvili, tam vidět nejsou. A já se popravdě řečeno prostě zdráhám ukázat na některou konkrétní položku bez skutečně detailní znalosti. Ono se třeba mluví hodně o těch dotacích. Nejsem takový expert na dotace, řekněme, v zemědělství nebo i v průmyslu, ať už investiční nebo neinvestiční, abych si troufl říct, tohle je průšvih, tady se dá ušetřit prostě desítky miliard. Všude se určitě dá ušetřit něco, ale nejsem si úplně jistý, jestli prostě existuje nějaká kategorie v tom rozpočtu, která nám skutečně pomůže s tím strukturálním deficitem, jak o tom mluvil Lukáš, v rozsahu desítek nebo dokonce stovek miliard. Takže já asi vám úplně neumím na tohleto odpovědět, to je prostě na vládě, NERF dal velmi dlouhý seznam, spousty rozumných doporučení a je prostě na Fialově vládě, aby konečně našla tu odvahu a řekla, dobře, tak prostě škrtneme, řekněme, jízdné, ty slevy, že jo, starým a studentům, nebo zrušíme nějaké valorizace důchodů, protože ty možná ještě budou přicházet vzhledem k tomu, jak je inflace vysoká. To je prostě na vládě. Já si myslím, že my můžeme samozřejmě generovat nejrůznější návrhy, ale ty budou vždycky, můžou být zatíženy vždycky tím, kde pracujeme, nebo jak jsme staří, jestli máme děti, jestli máme blízko do důchodu a podobně. Je prostě jenom na vládě a na poslancích, aby skutečně vybrali ty změny, ty úspory nebo ta zvýšení daní, která se jim zdají z hlediska preferencí české jaksi populace jako celku ty nejvhodnější. Ďakujem pekne. Pán Hřežábek sa hlásil. Já si dovolím být mírně oportunní, protože já si myslím, že ekonomové by neměli řešit ten detail, s tím souhlasím, ale měli by varovat, že existují určité ekonomické zákonitosti a jestliže ty se poruší, tak to má nějaké obrovské dopady. Když si vzpomeneme na velkou finanční krizi, která proběhla relativně nedávno, tak dokavať je doba dobrá, tak všichni jsou spokojení a utrácí se a podobně. A když přišla krize, tak pak bylo nejkomičtější prakticky, když politici se ptali k tomu, tak co vlastně máme dělat. My jsme momentálně úplně v stejné situaci. Proto já neříkám, co máme dělat letos nebo příštím roce, ale že se musíme bavit trendově, kam se chceme dostat, protože bez toho se nepohneme a jak se musíme chovat do budoucna. A to je úloha těch ekonomů, kteří by na toto měli upozornit, měli by tak varovat, protože i Merkelová dostala kdysi odpověď, no na to jste se nás měli ptát v dobách dobrých, protože momentálně v této době se s tím až tak moc udělat nedá. A v této době, ve které jsme i my nyní, tak se dá řešit nějaké drobné položky, dá se drobně něco upravovat, ale na větší reformu potřebujeme vždy, pokud možno, doby dobré, ve kterých se dají udělat i drastičtější věci, protože to má nesrovnatelně menší dopady. A když se bavíme o tom, jaká je úloha ekonomů, jestliže já se podívám, že dvě ratingové agentury v letošním roce nás varují, že náš výhled ratingu je negativní,
takže nám hrozí snížení ratingu. Jestliže se nám snižuje tempo růstu a ve srovnání s okolím začínáme prohrávat a jsme na konci, jestliže se nám dramaticky změnilo saldo zahraničního obchodu, kdy z velkých přebytků se dostáváme do desítek miliard záporných položek, jestliže vidím, že ministerstvo práce místo, aby lepilo záplatu na předčasné důchody, tak ještě vyzývá, pojďte si rychle všichni požádat o předčasné důchody, vždyť je to skvělá věc. Tak to jsou prostě věci, které nás vedou do toho, že i když máme nyní ten hrubý veřejný dluh vůči HDP, pomíne si to 43, jestli to bude 45 nebo 40, to je úplně jedno. Ale trendově jsme se dostali někam špatně, protože my nevybereme už ani na daních na mandatorní a kvazimandatorní výdaje. A toto je naše úloha, na toto my bychom měli poukazovat a měli bychom vyzývat politiky, aby konečně se na tom sjednotili a začali tuto situaci řešit, protože konsensuálně není problém něco řešit na příjmech, něco na výdajích. Já osobně jsem i na tom grafu poukazoval, že trendově i ty příjmy jsou pod trendem dlouhodobé kumulace naší ekonomiky. A to je ten náš zásadní problém, že my trendově se dostáváme na nějakou špatnou pozici, do špatných situací. A jestliže to nezastavíme a jestliže se o tom nezačneme reálně bavit včas, tak se můžeme dostat do toho, že sníží se nám rating, okamžitě naše vláda a veškeré rozpočty tak budou platit podstatně vyšší sazbu za obsluhu vládního dluhu, pominu, že k tomu ještě vysoká inflace, tomu ještě se dopočte nějaká další rizikovější přirážka. A to jsou pak ty problémy, které se najednou začnou kumulovat a najednou to tam může vyskakovat strašně rychle. Děkuji. Děkujem. Já si ještě taktěž dovolím reagovat na paní Skořepu, protože vlastně vy si hovorili o nějakém automátě, o nějaké valorizaci automatické. Já si teda, můj ekonomický názor je, že nie vždycky je to podle mě jakoby rozumné období. Ono je to rozumné rozhodnutí, protože ono to znie strašne správne veľakrát, že by sme politikom zobrali tú právomoc a povedzme vypočítavali to podľa rastu spotrebiteľských cien. Takže ja sa bojím toho politického rozhodovacieho procesu a vlastne po chvíli, keď politikom zoberieme tú možnosť niečo prezentovať akože pridali občanom naviac, tak by to vlastne išlo častokrát, bola automatická valorizácia a niečo na to ešte naviac, aby politici mali tie politické body. Pozerám sa, či chceme reagovať. Pokiaľ nie, ja by som posunul tú tému. Áno, nech sa páči. To bola priama výzva priamo. No, tak já bych ani tak, já jsem mluvil o automatu, ne co se týče valorizací ani tolik, ale spíš o automatu, co se týče třeba právě toho odchodu do důchodu, který, pokud vím, se v řadě zemí posouvá směrem nahoru v podstatě automaticky tak, aby rozkrojil průměrnou dobu dožití na 3/4 v aktivním životě a 1/4 v důchodu. Věci tohleto typu. Jenom abych k tomu ještě dodal pozastavení. Vemte si, že všichni se asi shodneme na tom, že by si lidi měli spořit na stáří, ale vlastně podle mého soudu v tuhle tu chvíli, vzhledem k tomu, že vůbec není jasno, jak to bude do budoucna, všichni víme, že to je špatně teď nastaveno, že se něco bude muset změnit. Ale vlastně nikdo neví, kdy se to změní, jak se to změní, jak rychle se to bude měnit, abychom dosáhli teda nějakého potřebného cíle, tak vlastně podle mého soudu nikdo z nás není schopen nikomu ani sami sobě na to špatně někomu jinému poradit, vlastně kolik by ty úspory měly být. Protože my nejsme schopni prognozovat, kolik ten stát, řekněme mě, člověku v mé situaci, v mém věku, kolik prostě bude v důchodu vyplácet. Protože do té doby, než já se dostanu do důchodu, tak tím stylem, jak to probíhalo dosud, tak se to ještě 4x všechno změní. A já prostě nevím, popravdě řečeno. Ale já jsem se chtěl ještě vrátit k tomu, co říkal pan Řežábek. Já mám skoro podezření, že role nás, teda těch komentátorů, řekněme, ani není tak radit politiků. Já mám podezření, že většina z nich, pokud jsou zvoleni aspoň trošku slušně, tak jsou to lidé, kteří ve skutečnosti dobře vědí, co je potřeba, co by pomohlo. Existuje krásný výrok pana Junckera, my všichni víme dobře, co je potřeba udělat, ale nevíme, jak to udělat, abychom byli příště zase zvoleni. Takže naše role těch expertů si myslím ani není tak směrem k těm politikům, to se tak oficiálně tváří, ale my vlastně, aspoň já si to myslím, my vlastně spíš mluvíme k voličům. My volíme k populaci, my se snažíme vzdělávat tu populaci tak,
aby pochopila, kde jsou ty průšvihy budoucí. S tím souhlasím, že prostě určitě je naše role nějaká edukativní, prostě vysvětlovat, že jsou nějaké limity, nelze se zadlužovat do nekonečna, je tady nějaký finanční trh, který nás prostě jednoho dne potrestá, viděli jsme to teď v Británii. Čili my sice jaksi formálně mluvíme k politikům, kritizujeme politiky, ale v podstatě já bych si myslel skoro, že tím hlavním konzumentem je nebo by měla být voličská populace, která pochopí, jaká je situace, co zhruba tak je možné dělat s tím, jaké jsou možnosti úspor, a potom to bude chtít, bude to vyžadovat po politicích při nejbližších volbách. Ďakujem, oni dneska politici diskutujú novelu štátneho rozpočtu, takže nás určite nesledujú, hovoríme určite dneska k voličom. Pán Žeža, bych chcel reagovať, ale poprosím krátko, aby sme sa dostali ešte k dani z mimoriadných ziskov, nech sa páči. Nebo je to strašne stručné. Ja osobne vnímam naši roli, že to je částečne edukace ne voličů, ale české populace, která si nikdy neuvědomuje, a některé ty komentáře na netu, to je prostě proti jakékoliv ekonomice a bohužel i některých politiků, protože nemnoho politiků má ekonomické vzdělání a bez některých těch základních postulátů, které si potřebujeme připomínat, tak ono se těžko pak nalezá nějaká odvaha, řeší se jiné, spíše politické věci, řeší se to emocionální věci a podobně. A já si myslím, že my potřebujeme aspoň nějaký ten základní ekonomický princip dostat i do toho státem řízeného systému. Ďakujem pekne. Posúvam tú tému k pravdepodobne mediálne najzaujímavejšej oblasti, je to daň z mimoriadnych ziskov. Táto daň bola načítaná ako pozmeňovací návrh ministra, respektíve ako pozmeňovací návrh poslanca Zbyňka Stanjury. Pre budúci rok má byť jej inkaso vo výške 85 miliárd korún, ono sa k tomu ešte počítava 15 miliárd korún z tržného stropu cien energie, ktorý vlastne ináč odbor ministra Šalamouna vyhodnotil ako dvoje zdanenie, takže tu je tento problém. Nejakým spôsobom, toto určite samozrejme tá daň z mimoriadneho zisku, pretože je pomerne vysoká, je 60% plus ďalších 19% je štandardná daň, bude viesť k optimalizácii energetických spoločností, bank, už EPA Commodities od Daniela Kšetinského oznámilo, že bude odchádzať z Českej republiky. Ja sa vás opýtam, a začneme vás, pán Kovanda, ako komentujete daň z mimoriadnych ziskov? Vy ako človek, ktorý je vlastne zamestnaný v Trinity Bank, ktorá pravdepodobne do toho kritéria zdanenia nespadne, ale máme tu ani pána Skořepu, ktorá je Česká sporiteľňa, zcela iste to spadne. Skúsme od vás najskôr, pán Kovanda, nejaký komentár. Tak přestože by naše banka neměla spadnout do toho zdanění, jak jste řekl, tak já s touto daní nesouhlasím, respektive nesouhlasím hlavně s tou bankovní daní, bankovní mimořádnou daní, protože ona vlastně ani na úrovni Evropské unie není zavedena, to je česká specialita. A když se podíváme na ziskovost bank, tak jak se vlastně standardně měří a jaký má třeba i na svých stránkách, respektive ve své datové databázi ARAT Česká národní banka, tak tam není žádný znatelný vzestup ziskovosti oproti těm letům, řekněme 2008 až 2019. Co samozřejmě pozorujeme, je nyní prudký až, řekněme, strmý nárůst ziskovosti v porovnání s těmi dvěma předchozími lety, pandemickými lety, kdy ovšem z mnoha důvodů, asi nemá cenu je tady znova vyjmenovávat, prostě ziskovost bank citelně poklesla, dostala se do jakési rokliny a vlastně my v tom meziročním srovnání letošního roku a loňského jak si zaznamenáváme, zachycujeme toto šplhání se z rokliny. A jak víme ze života, když se šplháme z rokliny, tak samozřejmě je to velice strmý výstup a to právě je zachyceno v těch datech, ale to není tak, že by to byl růst někam do nebes, to je prostě jenom návrat na tu úroveň, kde byla ziskovost bank zcela běžná v letech 2008 až 2019. Dokonce stále i letos v prvním pololetí ta ziskovost je mírně níže než průměr těchto předválečných a předpandemických let. Takže z mého hlediska tady neobstojí vysvětlení, že jaksi bankám padá nějaká mimořádná ziskovost z nebes, že jim ten vítr přivanul
nějakou mimořádnou ziskovost a zdá se mi zvláštní to vysvětlení s odvoláním na válku na Ukrajině, protože pokud už tedy jsou zvýšené úrokové sazby kvůli inflaci, tak ta inflace zdaleka není pouze záležitostí války na Ukrajině, ale my tam můžeme započítat také samozřejmě pandemii, její odeznění, to, jak se vlády chovaly během pandemie, kdy provozovaly fiskálně velice uvolněnou měnovou politiku v českém kontextu, dlouhodobě přehrátý trh práce a také to, že tady je přehrátý trh nemovitostí. To jsou všechno faktory, které přispívají k té české inflaci, vůči níž pak Česká národní banka bojuje, respektive do června bojovala zvyšováním úrokových sazeb, což je ten klíčový zdroj té ziskovosti těch bank. No a v případě, já tu už jenom krátce, v případě těch dalších dvou sektorů, tam už je to na tu válku přece jenom navázáno těsněji, takže tam já už nejsem až zas tak zapřísáhlým odpůrcem takové daně, protože skutečně energie a energetický sektor inkasuje zisky do značné míry mimořádné, které plynou opravdu z toho, že zdražil plyn, zdražila elektřina z plynu a pak tedy se navyšují marže na té elektřině z jádra nebo ze zelených zdrojů, což je třeba i v případě ČEZu zásadní zdroj jeho nadměrné ziskovosti. V případě zase petrochemických společností operujících i v našem regionu je to zase to, že nakupují stále do určité míry ruskou ropu ve velké slevě kvůli sankcím a pak prodávají produkty z ní za západní ceny, takže také dosahují velké rafinační marže. A tady je už ta těsná vazba na válku. Já se ovšem na závěr zcela obávám toho obecně, že tato daň z mimořádných zisků je jakýmsi otevřením Pandořiny skříňky, která i budoucím vládám, které mohou být třeba daleko populističtější než ta současná česká, prostě umožní si ukazovat zcela selektivně na jednotlivé sektory a říkat, tak teď zdaníme tady, protože se něco přihodilo, co nás opravňuje k tomu, abychom ještě nad rámec běžného zdanění zavedli novou daň. A to mi přijde jako velice nebezpečná myšlenka. Myslím si, že jsme měli postupovat systémověji a třeba vybrat daleko více na dividendě ČEZu, kde stát má 70%, bylo by to řešení, které bych já osobně pokládal za dlouhodobě daleko smysluplnější a méně nebezpečné. Ďakujem pekne. Ja predsa mám len doplňujúcu otázku, pretože vy ste hovorili, že banky samozrejme sú na ten európsky štandard. Európska únia hovorí primárne o energetike, bankovníctvo ako o odvetvie je v Česku najviac. Na druhú stranu akoby ČNB reaguje na tú infláciu iným spôsobom ako ECB. Nie je práve tá reakcia ČNB tým akoby dôvodom, prečo máme zdaniť tie banky? Česká národní banka podle mého soudu reaguje správně na tu inflaci, respektive reagovala v letošním roce a já dokonce souhlasím i třeba, že nyní ty sazby už nezvyšuje. Já se opravdu myslím, že ta rétorika České národní banky je zhruba správná. Ostatně vidíme nyní, že byť s pomocí Českého statistického úřadu, ale přece jenom inflace polevuje, ale i v tom meziměsíčním srovnání i bez té intervence ČSU, teďka říjnové, už jsme viděli zmírňování z pokles inflace, takže já si myslím, že Česká národní banka jedná správně a naopak je to Evropská centrální banka, která podle mého soudu zaspala a měla ty sazby zvyšovat dříve, tudíž měla jednat do značné míry, ne říkám úplně stejně, ale podobně jako Česká národní banka, takže já si myslím, že ČNB jedná správně a že ty zisky, které nyní banky mají, jsou odrazem situace a trochu zase zrcadlovým převrácením situace, kdy naopak v těch letech, kdy hrozily deflační tlaky, teď se bavíme o letech 2014 a až 2019, řekněme, kdy naopak centrální banka intervenovala 2013 až 2017 za slabší korunu a to i tak, že nejprve samozřejmě srazila úrokové sazby a tehdy to byla přece politika, která zase bankám příliš nevonila, protože jim snižovala, uzavírala ten prostor pro nějaké manevrování v oblasti maržové politiky, co se týče úrokových výnosů a tak dále. A tehdy banky to také vlastně braly jako, řekněme, tržní efekt. Takže já si myslím, že bychom měli brát
i nyní jako přirozený tržní efekt, že prostě ty sazby jdou po nějaký čas nahoru kvůli inflaci a zase ta situace se jistě nějakým způsobem výhledově stabilizuje. Takže podle mého soudu je to opravdu šplhání z té rokliny a to zdanění bank mi nepřijde patřičné. Ďakujem pekne. Pán Skořepa, rovnaká otázka na daň z mimoriadnych ziskov vám ako makroekonomickému analytikovi Českej sporiteľne. Jak sa na to dívate? A možno doplňujúca otázka, myslíte si, že ten daňový výnos, ktorý ministerstvo financí predpokladá pred budúci rok tých 85 miliárd, je reálny? Tak s tou druhou otázkou budu velmi rychle hotov, nevím. Nevím, protože zaprvé je to dost složitý výpočet, ale hlavně dost významný parametr, to znamená chování reakce toho zdaněného sektoru je vlastně ve hvězdách. Otvírá se tady možnost snížit ten základ pro tu daň jednak zvyšováním úrokových sazeb ze vkladů samozřejmě, což sníží bankám ten zisk a za druhé je tady možnost reagovat na zhoršenou makroekonomickou situaci zvyšováním opravných položek, což je zase vlastně nákladová záležitost a zase to snižuje zisk. Takže to skutečně nevím, to si prostě netroufám odhadnout. A co se týče jakoby té koncepční debaty, já si myslím, ta daň je jedna, která špatně udělaná jako parametricky, řekl bych, ty detaily, řekněme, týkající se toho, jaké je to období, ze kterého vycházíme při tom hodnocení a podobně. Ale na té, řekl bych, obecnější úrovni si myslím, že je problém ta selektivnost. To je úplně fatální problém. Selektivnost jak v rámci bankovního sektoru, takhle v rámci celé ekonomiky. Objevila se taková ta, doufejme, že zcela falešná to podezření, že vlastně ten limit byl stanoven tak, aby nebyla zdaněna banka, u níž údajně má svoje dluhy jedna z klíčových stran vládní koalice. Já netuším, jestli to je pravda nebo ne, ale je to úplně jedno. Podstatné je, že právě ta selektivnost otvírá prostor pro takovéhle nejrůznější spekulace, které nás vedou k dojmu, že prostě česká, že hospodářská politika v České republice je ve vleku potřeb těch vládnoucích stran, což je prostě hrozná představa, která nás vrací zpátky prostě do balíku rozvojových zemí. Takže já, když už bych takovouhle daň zaváděl, když už máme pocit, že zrovna korporátní sektor je správný zdroj dodatečných financí, může být, ale měli bychom to zavést pro celou ekonomiku, pro celý ten sektor en bloc, ta pravidla by měla být pro všechny stejná a ne, že prstem ukážeme na pár jednotlivých subjektů. Ďakujem pekne. Ono možno ešte k tomu inkasu by sme si mohli v krátkosti povedať, že vlastne v roku 2023 budú banky odvádzať zálohy z roku 2022, vypočítané na základe roku 2022, čiže týmto spôsobom vlastne štát si trošku požičiava od súkromného sektoru s tým, že zhodou okolností je to vypočítané na volebné obdobie súčasnej pätikoalície a im to pekne akoby zafinancuje celé následné budúce roky. Pán Žežábek, vy ste bývalý člen bankovej rady. Jak sa na to dívate, na daň z mimoriadných ziskov? Ale nedívajme sa len na to bankovníctvo, pozrieme sa aj na energetiku. Dobře, ja předně řeknu jednu věc, že momentálně nejsem součástí ani příznivcem žádného politického skupení ani strany. To by bylo úplně jasné. Já jsem strašný skeptik vůči takto selektivnímu přístupu. Od toho vybereme, od toho nevybereme, toho zdaníme, toho nezdaníme. Já plně souhlasím s mými předřečníky, s kolegy, protože když se budeme bavit mimořádná daň, mimořádný zisk, nebyly stavební hmoty, stavební materiál stoupnul dvojnásobně a jako také bychom to mohli vybírat nebo ne. A ta pandořina skřínka, jak tady bylo komentováno do budoucna, to je něco ďábelského. Jestliže se jednou začne tento selektivní přístup, pak se bude už jenom využívat a někdo by mohl říci, nejenom využívat, ale i zneužívat podle různých potřeb. To, co já na tom vidím, to nejhorší je, že vlastně stavíme jednu skupinu proti jiné skupině. Jedno, jestli proti sobě stavíme velké banky proti malým bankám, anebo jestli proti sobě stavíme lidé s nižšími příjmy proti těm s vyššími příjmy, ale celé toto jenom rozděluje společnost. A jestliže ta společnost má do budoucna fungovat na těch principech demokratických, na těch základech lidské sounáležitosti, tak já tady vidím obrovské riziko, nejenom to ekonomické, ale já vidím i to sociální, to riziko obrovské.
Takže podle mého názoru selektivní daně je špatný začátek a může to do jednou mít hodně, hodně špatné konce. Co se týče finančního sektoru, ano, finanční sektor během poslední krize dramaticky trpěl, no a vymýšlel se, no tak se udělají mimořádné daně, ať si to ten sektor znova zaplatí. Ale já bych řekl jednu základní věc, asi rozdělme ekonomiku, máme ekonomický cykl, tam máme ty spíše energetické společnosti, pak máme finanční cykl a ten běží úplně jiným tempem a jiným způsobem, promítá se do něj něco jiného. Jestliže já nějakou formou začnu do toho vnášet velké distorze, tak pak přesvědčím všechny, stejně jako to bylo v minulosti, když odcházely firmy do zahraničí, tam si zakládali sídla. Nyní z toho ta česká ekonomika dramaticky trpí, protože většina firm má sídlo Holandsko nebo různé nějaké ostrovy a tam se odvádí velká část zisku. Tak jestli toto budeme v tomto pokračovat, tak se stane jenom to, že zase tady bude méně těch základních sídel těch největších firm, protože právě ty největší mají tu největší možnost do toho zahraničí odejít. A myslím si, že v konečné fázi se na to prodělá i ekonomicky. A jestliže tímto způsobem budeme nutit, aby každý začal zase více optimalizovat tu svoji užitkovou funkci, no tak je to strašně jednoduché. Prostě vytlačíme majitele, aby firmy převedly postupně do zahraničí, kde budou mít jistější, stabilnější prostředí. Jenom k té energetické dani. Takže v bankovním sektoru, když tam ty peníze zůstanou, a Česká národní banka již jednou dokázala, že ty peníze se plně nevyplatily vlastníkům a zůstaly tady na krytí těch rizik do budoucna. Když se podíváme, co se stalo v našem bankovním sektoru, že místo minimálního kapitálu 8%, tak ty banky jsou nuceny tady držet i 15-17% svého kapitálu, tak tím jsme získali obrovský polštář pro případné řešení problému ve finančním sektoru. Jestliže my do toho nějakým způsobem nepříjemným zasáhneme v rámci nějakých vládních vymyšlených daňových systémů, kterým bude část populace dokonce tleskat, bude z toho mít radost, tak můžeme vybudovat nějakou distorzi, můžeme tady začít nějaký nepříjemný budoucí problém, který si nyní můžeme vytvořit. A to bych strašně nerad. Co se týče těch energetických společností, já bych jenom připomněl, že není to tak dlouho, kdy místopředseda České přenosové soustavy, nerad bych příliš komolil ten název té rychlosti, tak varoval, co nás čeká v budoucnu. Budeme muset stavět, posilovat energetickou síť, budeme muset stavět krátkodobé úložiště a budeme muset pak stavět i dlouhodobá úložiště a ty investice, které do toho ty firmy budou muset dát, tak zpočátku se odhadují v řádech desítek miliard ročně, no ale jakmile se bude stavět dlouhodobé úložiště, které je jediná forma, jaká zatím podle toho, co on prezentoval, je známa, tak je převést elektřinu na vodík naskladnit, ten už se dá skladovat v zásobnicích, no a to pak v zimě spalovat. A jestliže se chceme k tomuto postavit, no tak jestliže on komentoval, že to bude stát klidně 100 miliardy ročně, no tak já říkám jediné, no tak to všechno zdaňme všem firmám, řekněme, že tady máte 100 korun zisku, který si můžete nechat, zbytek všechno odvedete státu, vědomě přeháním. A když budete chtít investovat, no tak jako si řekněte o dotaci, ten stát vám milostivě zase tu dotaci na to dá. Toto je začátek vlastně etatizace české ekonomiky, kdy to riziko je tam větší, než si momentálně někdo dokáže vůbec představit. Takže já osobně bych se toho držel strašně, strašně daleko. Ďakujem pekne. Toto je bohužiaľ pesimistická, ale posledná myšlienka, ktorá dneska bola povedaná. To je prostě realita, kam až se musíme dostat. A naším úkolem tady není říkat jenom to pozitivní, to, že máme 43% dluhu vůči HDP nebo podobně, ale upozornit i na to, kam to vede. Protože jestliže se jednou prolomí bariéra, tak už jednou prostě prolomená a kde to skončí, tak bude záležet jenom, jak tady bylo již komentováno od kolegů, kteří to řekli výrazně jemněji než já, ale prostě jednou se může stát, že bude vládnout populistická strana, že bude vládnout populismus obrovský, no a pak to není pesimismus, pak se to může stát realitou.
Ďakujem pekne. Pani, moc ďakujem za to, že ste si našli čas, aby ste sa pripojili do našej diskusie, taktiež ďakujem sledujúcim, že sa k nám pripojili. Ďakujem konkrétne Lukášovi Kovandovi, pardon, hlavnému ekonomovi Trinity Bank. Michalovi Skožepovi. Ďakujem za pozvání. Nashledanou. Michalovi Skožepovi, makroekonomickému analytikovi Českej sporiteľne. Taky díky. A taktiež ďakujem Pavlovi Žežábkovi, ekonomovi z Národohospodárskej fakulty Vysokej školy ekonomickej v Prahe. Hej, krásnou budúcnosť a nashledanou. Taktiež želám pekný večer a snáď niekedy sa vidíme v diskusii s nižšími schodkami štátnych rozpočtov. Pekný večer.